No jasný. No, Martine, prosím. Já jdu, pojď jak upadne. No, tak to už jede. Ty kočko! Jajčo! Odpočítáváte někdo tu minutu? Ale ty to moc neřekl. A teď to musíš udělat znovu. Stačí! Matěj, Matěj! Jo! Ještě ten sotek! Jajčo! Prčeli tak. Jo! Já tě nenaučím. Dělej ještě jednou. Dělej, já to chci mít natočený. A ještě tady máš větvičku, musíš masírovat větvičky. Začínají mě brznou půlky. A ono mu nestojí péro, to je hovno. Tak to bych už po mně mohl chtít. Ale to není Karol, do toho mluví, to mělo být přesvědčivý. To nejde. Je to minuta.